Zdravím všechny milovníky dobrého jídla a pití a vítám vás u dnešního trošičku speciálnějšího videa než normálně. Aktuálně, jak jste asi pochopili podle tady těch palem a podle slunečního počasí, tak se nacházíme v Barceloně ve Španělsku. Jsme tady s Káťou na pětidenním žracím tripu. Možná jste už viděli nějaký video, doufám, že jo, doufám, že se mi podařilo už něco natočit pro vás. A každopádně, jak vidíte, tak konečně nám tady svítí sluníčko, ale tohle to není samozřejmost, protože jsme tady třetí den, třetí z pěti, a první dva dny pršelo a foukalo, byl tady nějaký hurikán, možná jste to četli v nějakých zprávách. A každopádně dneska už je fakt krásně a my se tady pohybujeme u pobřeží, tam jsou luxusní jachty. A pláž Barcelona tam. Tamhle je pláž někde, a tady je přístav, tady někde jsou luxusní lodě, na kterých se bohužel neprojedem, nebo neproplujem, nevím, jak se tomu říká správně. Teď jdem do centra se projít, možná vám ukážem nějaký obchody zajímavý, nějaký sladkosti, nějaký dobrůdky. A večer se chystáme do jednoho baru a tam vám ukážem i nějaký koktejly snad a taky nějaký jejich speciální jídla. Takže dneska si připravte nějaký pořádný jídlo a užijte si to video spolu s náma. Aktuálně se nacházíme na ulici La Rambla, což je jedna z nejznámějších ulic v Barceloně a je nejznámější kvůli tomu, že tady je spousta pouličních umělců. Možná tam vidíte tady toho pana, který je oblečený jako clown, ale to není moc umělec, on jenom prodává balónky dětem. Ale tamhle je člověk, který je převlečený do nějakého dračího obleku a bude teď stát nehybně jako socha. A tady možná vidíte tady toho pána, na ty si dávejte pozor, protože ono to funguje trošičku jinak normálně. A já vám vysvětlím proč, protože to je takový trošičku drzej biznis, trošku víc drzej biznis. Tím, že zrovna nedávno Vláďa dával na storíčko na Instagramu, že se chytil do pasti a funguje to úplně jednoduše, přijde k vám pan, který vám řekne, že pro vás má dárek, tady koukejte. Je prostě, hej kámo, ty se zastavíš, pozdraví tě a on ti pak řekne, že pro tebe má dárek, že pro tebe má nějaký náramek a ty ten dárek přijmeš, protože nevíš, co máš čekat a jakmile ho přijmeš, tak on z ničeho nic po tobě chce peníze a ty, jelikož si ten dárek přijmu, tak máš takovou jakože duševní povinnost, nebo myslíš si, že máš duševní povinnost mu za to něco dát. A řekneš si, tak náramek obyčejnej, kolik může stát? 1 euro, 2 eura. A jakmile mu dáš 1 euro nebo 2, tak on dělá najednou hrozně uraženýho a najednou na tebe začne být drzej a začne požadovat víc peněz. A Vláďa za to dal, myslím, 20 eur, nějakých 500 korun, něco takového. Každopádně, přátelé, a moje rada, vím, že spousta lidí to neví, ale funguje to takhle v skoro všech evropských turistických městech. Pokud náhodou vás zastaví nějaký pán, většinou jsou to nějaký pánové, který tam evidentně nepatří, nebo jako nejsou to místní pánové, a najednou vám začne tykat, dávat vám nějaký dárky. Prostě to ignorujte a razantně to odmítněte a běžte pryč. Protože nic dobrýho z toho nebude. Jednou jsme se s Káťou taky chytli do podobné pasti, bylo to v Miláně. A taky to bylo velmi nepříjemný, málem jsem se s nima popral. Ale najednou z jednoho černocha se vyklubuje dalších 10. A nechcete s nima mít nic společného, protože jsou čím dál tím drzejší a je to fakt nepříjemný zážitek, takže se toho vyvarujte, když budete někde jako turista. Tržiště Mercat de la Boqueria, jestli to říkám správně, možná, že ne. A to je místo, kde se schází neskutečná spousta dobrůtek. Vím, že se vám zbíhají sliny asi stejně jako mě. Čerstvá zelenina, různý čokolády, cukrovinky. Sakra. Tamhle je maso, ryby, chamon a tak dále.
ty barvy tady všude. Něco neskutečného. Stánek s oříškama. Tady čerstvá zelenina rovnou s lžičkama, abyste to mohli hned sníst. A i ty ceny nejsou tak strašný. Koukněte ty jahody. Ty třešně pro boha velikosti jablek. Káčo, chceš jahody? Nechceš? Hola. Káčo? Chceš něco? To je smutí? To je za 1 euro? Mm-hmm. Tak si dáme nějaký. Tady jsou ovocný smutíčka za 1 Ečko. Mango. Ty si dáš co? A co tam mají? Mango. Já si dám. Je za 50 tisky? Ale... Jo, a 1 euro stojí ty, ne? Ty to ovoce. Ok, já si dám... Zeptej se, co je dobrý. Je algo bueno? Mango coco. Mango coco? Fresa kiwi. Jahoda kiwi? Jahoda kiwi. Coco mora, también está muy bueno. Coconut blackberry? Yes. Mm-hmm. Yeah, coconut blackberry, please, for me. Tak. Thank you. Gracias. Zaplatila jsi to? Mhm. Tak ochutnávej. Mm. A co to je? To je smutíčko jako rozmixovaný ovoce? A nebo to je s něčím ještě? Mhm. To je zajímavý. Zajímavý. A co to je? Řekni to. Je to ovocný džus nebo prostě? Já mám džus, ty máš něco jako smoothie. No protože mám... Ty máš džus jenom? Jo, ty máš džus, no. A já mám kokos a... Borůvka? Myslím. Není to borůvka. Není to borůvka? To je taková černá malina. Blackberry? Já jsem se ani nepodíval, co tam bylo. Ale vy jste to viděli a možná si to můžete přetočit zpátky a podívat se, co je uvnitř. Tady jsou krevety, by the way, já to do ochutná. Tam jsou... Krevety. Jo, krevety jsou živý, no, ale tady jsou tvrdý kousičky z těch bobulek, ať je to cokoliv. Černý rybíz, ne, tam byl, ne, myslím, ne? Měl jsem se dívat pozorně. To je jako malína, ale černý. Dobře. Každopádně, kdyby tam nebyly ty kousičky, tak je to fajn. Ježek. Morský ježek, kterýho si můžete dát rovnou. Tady si můžete dát čerstvé ústřice rovnou s citronem. A jedna stojí 2,50 a 3 stojí 7. Pěkný. To jsou nějaký hranolky. A Káťa už tam útočí na nějaký... Co to je? Nějaký fíky a datle? Mm. Chceš něco? Mm. A vypadá to hrozně krásně, ale jak je to na sobě? Sakra. A ty barvy. Ty barvy, no. Hele, a tamhle jsou chamóny. Takže kdo má rád šunčičku, tak je to docela fajn místo pro vás. Tady se můžete podívat. Tady pan to krájí skoro stejně profesionálně, jako kdysi my. A dosáhl mu to jde od ruky. Tady, jak vidíte, je hrozná spousta druhů těch šunek. A i ta cena se může lišit podle toho, jak dlouho se to sušilo. Ve Španělsku samozřejmě úplně milujou sýry, stejně jako já. A stejně tak, tady milujou i sladké pečivo. Tady na pláži to docela žije a docela sportovně.
tady jsou různý hrazdy a tak, a je tam spousta lidí, co cvičí, spousta lidí, co běhá, tady je beach volejbal. A lidi si to prostě užívají, když není úplně nejlepší počasí, třeba na koupání, tak stejně prostě každý sportuje, jak chce a jak může. To se mi hrozně líbí. Jdeme s Káťou do metra, takhle vypadá španělský metro v Barceloně. A budeme přestupovat jednou, jestli se nemýlím. Zajímavá informace asi pro všechny, kolik stojí metro v Barceloně. Jedna jízdenka na jednu cestu stojí 2 euro 40 centů, což je pálka. Když jsme tady byli 2 roky zpátky, nebo možná i před rokem, tak to bylo 1,50 a teď to zdražili skoro o celý euro. A je to pořádně drahá cesta, vám řeknu, ale tak co se dá dělat. A mimochodem, my teď jdeme nějakých, nevím, 5 kilometrů třeba. Kdybychom si vzali taxíka a byli bychom třeba ve třech, tak ten taxík vyjde stejně, nebo možná i trošku levnějc než metro. Takže tak. A takhle vypadá vlak ve Španělsku. Jsme s Káťou do supermarketu a koukejte, co tu mají. Můžeš si tady normálně udělat fresh juice z pomerančů. Teď si to můžeš vymačkat. Ty máš flašky půl litrový a litrový by někde měly být. A stojí to 2,25 za půl litru a 3,49 za litr. Docela dobrá cena za čerstvě vymačkaný džusík. O další záběry z vlogu jsem bohužel přišel, moje chyba. Každopádně ale můžete se v dalších videích těšit na Taco Bell a na další 3 skvělý španělský restaurace. Dneska se s váma loučím a nezapomeňte v pravým horním rohu hlasovat, co si myslíte o Barceloně, jestli byste se tam chtěli někdy podívat. Pokud se vám dnešní video líbilo, tak budu rád, když ho podpoříte lajkem, když se o něj podělíte s kamarády na Facebooku a na dalších sociálních sítích. A budu se na vás těšit u dalšího videa zase. Ahoj.